Takže zdar, já vás vítám u nového farlogu, dneska trošku jinýho farlogu, než jste zvyklí. Sice vidíte, že jsem sám, ale já tady jako nejsem sám. Ve svým pravým uchu mám Adama. Adame, ahoj, zdravím tě. Nazdar lidi, zdravím všechny. Musel jsem takovýhle formu, nebo respektive Adam vymyslel, jakož jsem já línej, nebo jsem schopen za ním dojet na kombajn. A ty jsi hlavně i hloupej. Hloupej, no tak jako hloupej, kdybych byl chytrý, tak to nevymyslím, ale Adam to vymyslel. Takže uděláme, Děkuju. online meetingy, tak vlastně my máme online tady farlo, takže vás ještě jednou zdravím u toho samozřejmě. Adame, v čem sedíš, protože samozřejmě lidi budou vidět prostřih na tebe, ale ty to samozřejmě líp popíšeš. Hele, v aktuální chvíli sedíme v klasu Lexionu 8700 z CMOS Automatic, je to myslím dvouletý kombajn. Přesněji řečeno má za sebou nějakých 3300 hektarů, takže já bych řekl 3letý nejspíš, ale tady ve firmě, ve které jezdím, je 2 roky, teď jede druhou sezónu tady a předtím byl rok starý. Jezdíme tady na poli 2, tyhle stejný identický Lexiony a jezdí tady s náma překládací souprava Massey Ferguson s Bergmanem. Vlastně jakoby takhle celá ta linka je celý stejně, ne? Není to, že byste se přerozdělovali, jako nemají letos. Jo, hele, na začátku vlastně to, my jsme začali myslím 31. června, tak od toho dne prostě jedeme ta linka furt prostě spolu a jediný, co se nám mění, tak jsou odvozy. Že třeba někde potřebuješ soupravy, aby sypali do boku, někde můžou jezdit klidně návěsy, tady třeba, kde jsme, tady si odváží vyloženě jako domácí traktory, jako spodníku, že odvozy prostě nechcou. No a jak bys si hodnotil letošní žněk, samozřejmě pro tebe tady poprvé jako obsluha kombajnu, první sezóna, kompletní sezóna, jak bys to hodnotil? Hele, je to zajímavá změna, kdo mě zná, tak ví, že jsem jezdil 2 roky předtím na překladáku, tak už to byl pro mě velký zážitek, od malého kluka jsem měl vždycky sen, nebo tak nějak jsem někdy doufal v minulosti, že a v budoucnosti, že se dostanu někam takhle na kombajn nebo na překladák a pojedu prostě s chlapama slovenskou tour, prostě Slovensko-Česko prostě s kombajnama služby, což se mi naštěstí teda před 2 lety povedlo jako dostat k jedné firmě a už s něma jedu vlastně tím pádem 3. sezónu. A je to velice zajímavá změna ten kombajn, je to úplně něco jiného. Říkáš zase něco nového, že se honíš, hele, jsem honíčka, potom polu uřídit si nějakým způsobem ty kombajny, aby si udělal si nějakou tom strategii, že jo? Ano, přesně tak a oproti tomu ten kombajn je prostě takovej, obsečeš pole a už jezdíš prostě nudličky a máš takovou mnohem větší pohodičku, no. Když nemáš ležáky, tak docela jakoby... Přesně. Je to taková příjemnější práce, když to řeknu. Ne, pohodlná, jo, ale třeba tady dneska tady sečeme nádherný pšenice stojatý, to je radost úplně sekat. Jo, to je jako, samozřejmě, když jsme byli třeba v Rostěnicích, tam to bylo trošku polehlý, ale ono v tom dnešním počasí, nebo spíš letošním počasí, se není vlastně ani čemu jako divit, že to bylo trošku polehlý. Právě, že ty letošní žně byly takový, vlastně stopli nás víceméně na týden, celý 14 dní nás vlastně stopli všechny. Hodně kombajnů uvízlo ještě na Slovensku, ale teď jak se udělalo hezky, tak jak jsme se třeba včera Adame bavili, tak si myslím, že 10 dní a bude hotovo všude víceméně. Myslím si, že ti úplně nejvíc opoždění do 14 dnů mají hotovo, si myslím já. Takže jako ono to pak vezme ten rychleji spát. Jo, my jsme byli vlastně na Slovensko musím říct klobouk dolů, tam bylo krásně. Tam jsme byli okolo Kalný a tam jsme vlastně začali, sekali jsme myslím skoro 14 dní prostě v kuse, denně jsme tam prostě dokázali 50 hektarů nasekat, mezi 40 a 50 hektarama denně, každý kombajn se samozřejmě bavím, jo. Jo, takže dohromady, ani jednou se nám teda nepovedlo nasekat, že bychom udělali jako 100 hektarů dohromady, to se nám nepovedlo ani jednou, myslím jednou nám chybilo 4 hektary, aby jsme měli 100 za den.
ale i ten výkon, prostě 40 hektarů za den, jsou všichni jako nadšení, že to je super výkon, no, jako na ty podmínky, jaký tam byly, kdy vlastně tím, že je zakázaný desíkování řepek, takže řepky máš vlastně nahoře zralý, zrníčka ti vlastně ti vypadávají ven, ale zbytek je prostě zelený, takže my jsme v tom prostě jezdili, jsme byli jak mačkače, jak mulčovače, to bylo hrozný. Některýma jako v některých těch porostech. Někde to naopak bylo jako super v pohodě, ale dost často se nám stávalo, že jsme se hodně trápili rychlostí, aby to stíhal brát drtič na těch řepkách. Kdy my jsme tam na Slovensku nasekali skoro 300 hektarů těch řepek, takže ono je rozdíl, když v tom můžeš jezdit třeba 6 km hodině. Ano, nedivte se té rychlosti, tím, že ten kombajn, jak jsem na začátku říkal, je vybavený tím CMOS Automatic, tak ten kombajn si vlastně určuje sám svou rychlost. To tedy pro ty, co se v tom vyznají v klasech, tak to teda není přesně CMOS Automatic, to ovlivňuje takzvaně Cruise Pilot, který vlastně sám přidává a ubírá rychlost podle toku hmoty vlastně do mlátičky. A CMOS Automatic je vlastně určený k tomu, že on si vlastně po celou dobu sklizně, po celou dobu, co je zaplá mlátička, tak on si sám nastavuje a dolaďuje veškerý vlastně hodnoty. Dolaďuje si vítr, dolaďuje si rotory, dolaďuje si vlastně bubny, síta, všechno si ten kombajn vlastně dělá sám. Takže my vlastně na začátku akorát v tom CMOSu, v tom menu, to když tady takhle ukážu na tom monitoru, tak máme vlastně, tady jsou navolený plodiny, kterými můžeme sklízet a podle těch si to nastaví ty základní hodnoty, ta mlátička, a ta mlátička se potom během toho sklizňového dne sama vlastně celá donastavuje. Takže ona furt prostě si s něčím jako jebe a furt si s něčím jako hejbe. Takže prostě tím pádem my jsme... Aby bylo vlastně nejčistší, nejméně strán, nejčistší zrno a aby nebylo to přesně tak. Ale zároveň vlastně díky tomu dokážeme docílit celkem vysoké rychlosti při té sklizni, aniž by za náma byly nějaký ztráty. No, jo, třeba aktuálně tady teďka jedeme v pšenici, která dává, tady kombajn ukazuje okolo 7-8 tun a jedeme v tom 5 km hodině, což bych řekl, že i na tu pšenici je celkem svižný tempo. No, samozřejmě, já tě ještě takhle přeruším, protože doufám, že to ještě není 10 minut, co nahráváme, protože musíme pozdravit šumperskýho bose, protože on má pozornost jenom do 10 minut, takže doufám, že se těch 10 minut on má poruchu. Takže on má poruchu, že zdravíme šumperskýho bose, ahoj. Ne, ty to říkáš špatně, žumperskýho, to je žumpa. Aha jo, takže zdravím žumperskýho bosa. Nazdar, Vičí. Jo. A jestli si to nepustíš, ty kundo, tak ty to budeš muset vypítnout. Tak ti propichnu kolo na Bavoráku. Až přijede. takže takhle, no a samozřejmě za chvilku, řeknu za chvilku, teď se ještě probíhají, ale za chvilku vlastně budou pryč a ty si budeš připravovat na svou další kampaň, takže... Já ti do toho nechci kecat, ale ono za měsíc touhle dobou já už budu v Polsku nakládat kedlubny, no tak... To je pravda, on se nám ten čas celkem krátí. Teď nedávno před pár dněma jsem dostal info, kdy vlastně teda konečně začínáme kampaň a začínáme 4. září. Mně přijde, že to je čím dál dřív. No hele, já si myslím, že za... 5. 6. 6. Aha. Loni jsme začínali 6. ale s tím, že my jsme akorát, to byl pátek. Ty bagery, ne, my jsme dovezli 500 tun řepy na cukrovar, jeli jsme na víkend domů a oni cukrovar spouštěli až v neděli v noci, aby byl vlastně jako na pondělí jako rozjetej a od pondělí jsme teprve začali jako plnohodnotný návoz. Takže oficiálně jako první řepa se naložila 6. ale vlastně jsme začali nakládat ofikou až od 9. No a co přípravy už to máte víceméně svým ropu, máš v cajku nebo ještě? Hele, na mojí ropě stačí akorát vysát kabinu, vyměnit voňavky a můžu vyrazit do boje. Výborně, že tam ještě nám propis útra nepíše jako dekoraci a... Jo, a voňavky můžeš dát, oni stejně vonijou jenom 2 dny, ale to je v pohodě, já si je pak vždycky nastříkám normálně deodorantem.
nějakou pořádnou voňavku. Ne, to byl lidi vtip. Kdo chcete, můžete si na FarmFun se to jmenuje, ne? Myslím ta stránka. Ano. Na FarmFunu si můžete koupit Milanový trička, mikiny, kšiltovky, hrníčky. Já si myslím, že možná v hrníčku najdete i nějaký řetízek, jestli si Milan spletl hrníček. Nevím, jestli bude po babičce, ale nějaký by mohl být. To je úplně jedno, hlavně, že tam bude nějaký. To je z Temu. Tak, přesně. Takže, no, tak já jako samozřejmě se letos zase za tebou zastavím, jako na řepu, to je větší časový horizont, takže ten bych teoreticky mohl zvládnout. Tak ještě, abys to nezvládl jednou za půl roku se stavit. Tak to samozřejmě je povinnost. No a třeba teď mě třeba zajímá, když jezdíš jako ty služby nebo jezdíte s kombajnem, častěji drtíte slámu nebo to dáváte do řádku? Hele, tím, že sedím vlastně na takovém, my tomu říkáme hybrid, ono se tomu vlastně i tak říká, že vlastně tohle to není čistě jenom rotorák, ale takový hybrid, ale tím, že je to takový 70% prostě rotorák, tak 90% drtíme. Vlastně de facto na Slovensku jsme ze 470, víc hobby, tam jsme nasekli víc, 570 hektarů jsme tam nasekli. Aha. A z těch 570 hektarů jsme řádkovali pouze 40 hektarů. Ty, to je rozdíl. Zbytek jsme všechno drtili a tím pádem jsme taky dojeli do Čech a hnedka při prvním dešti už jsme museli otáčet nože v drtiči, protože už byli prostě opotřebovaný, že jo. A kdy třeba oni respektive asi nejvíc dostávají v té zelené řepce, asi nejvíc jakoby na zadek, jo, hele, ano, hele, v té řepce tam dokonce musíš zpomalit vlastně a i přehodit řemen na pomalejší otáčky, aby to nedrtilo tolik, protože ten kombajn by to pomalu v některých chvílích ani neutočil. Prostě, že to je na tak... Jo, já ti dám příklad, když bude krásně suchá řepka, kterou jsme tady sekali 2 dny zpátky, tak jsme v té řepce jezdili 6,5 km v hodině. A to se za náma jenom prášilo. Na Slovensku, když sekal fakt zelenou řepku, nebo prostě takovou průměrnou, tak jsme v tom jezdili tak 3,5, když 4 km, tak to bylo hodně rychle. Jo, a ta rychlost dělá jenom to, že ten kombajn to nedokáže pokousat a jedeš prostě zatížení motoru furt 90, 100 a jedeš. Jo, třeba teďka aktuálně sklízíme a já mám 30% zatížení, protože nedrtím, jede to ze mě samovolně ven, tak to krásně, že jo, nemá žádný odpor ten kombajn. No a třeba samozřejmě, půjdeš, Naopak ještě teďka aktuálně, když to tady uvidíte a když se přiblížím hlavou, tak tady vidíte svítit takový autíčko, my tomu říkáme Avie, tak ten kombajn vlastně jako mi značí, že on by chtěl ještě hmotu. Že bych chtěl, abych mu ještě přidal jako na rychlosti, aby do něho proudilo trošku víc hmoty, aby se mu to líp čistilo, aby se mu líp pracovalo. Jenže my máme daný, že prostě jezdíme 5 km v hodině, protože by nám potom nestíhala samozřejmě vyvážečka a zase odvozy. Takže ono je lepší jet 5 v klídečku, než to tady honit. On by mě třeba možná ten kombajn pustil na 5,5, možná 6 km v hodině by mě pustil, jo. No, ale pak by ta linka už zase začala stát. Přesně, už by to nebylo. Ano, přesně tak, už by nebylo prostě taková plynulá práce s náma, no. Už bychom postávali, nebo vyvážečka by stála na kraji furt plná takhle, to furt vlastně stíhá průběžně odjíždět odvozy, tamhle teďka půjdou vidět po pravé straně, tam stojou, tady nám odváží naše český klenoty, ZDT Mega. O kurňa, houpy. Jedna 3 náprava, myslím, a 2 dvounápravy nám tam jezdějí. No a vy vlastně, aby si to třeba lidi jako představili, vy na těch kombajnech jste jakoby 2 a když vy potřebujete, tak se střídáte a pomáháte si nějaký ano. opravy, údržba. Přesně tak. Na každý kombajn jsme tady vždycky 2 obsluhy z toho důvodu, aby jsme byli vlastně schopní ty kombajny si i sami převádět svým vlastním doprovodným vozidlem, co tady máme, a s tím, že se prostě s klukama řekněme tady po 3-4 hodinách prostě střídáme a vždycky prostě, když nesečeš, tak si prostě můžeš zajet kamkoliv na benzínku, prostě na kafe nebo na nanuka nebo cokoliv, že je to takový jako víc v klidu, ale prostě musíš tady samozřejmě být někde v okolí prostě do 15 minut, abys byl prostě u kombajnu, kdyby se náhodou něco prostě stalo, nějaká porucha, a jdeš samozřejmě hnedka vlastně jako klukům samozřejmě pomoct, jo, na kombajnu. No jasně.
Jo, a samozřejmě potom musíš se samozřejmě podívat, co když budeš mít takovouhle velkou parcelu, co mám teďka já tady před sebou, tak víš, že můžeš třeba na hodinu odjet úplně bez problému a nic se jako nemůže stát, jo. Ale když třeba dopoledne kluci sekali takový 2 malinký políčka na osivo, tak tam bylo 16 hektarů, tak to nemělo smysl ani odjíždět, protože to měli za hodinu hotový a museli jsme zase klukům pomoct, že jo, nališťovat a převáděli jsme je. A převáděli jsme je teďka na tady tuhle parcelu, kde už vlastně seču já teďka aktuálně. A na tom Slovensku mají si to lidi představit, takže tam třeba tam, kde jste vy byli, tak tam jsou velký lány? Nebo tam jsou spíš velký lány? Hele, my jsme byli v Kalný, což kdo zná, tak je to jeden z největších podniků skoro tam na Slovensku. Oni mají skoro 25 000 hektarů. Takže tam vyloženě prostě seš celou tu dobu na jednom podniku zaparkovaný. Nám se teda občas stávalo, že jsme nechávali kombajny normálně na poli a dávali nám tam normálně hlídače s osobákem a nemuseli jsme to tím pádem každý večer vlastně jako převážet, jo. Což bylo třeba super, naftu nám vlastně ráno dovezli takovým tím kamionem, jak jezdí na letištích, takovej ten tankovací kamion. Tak úplně ten stejný kamion měli oni tam a tím nás vlastně ráno natankovali a my jsme rovnou mohli vyjet zase do pole, když jsme ho měli třeba rozdělaný a neměli jsme ho hotový, že jsme se nemuseli zdržovat vlastně přejezdama večer, ráno, neplejtvali naftu a tady tohle. A v té Kalný jsme sekali největší pole, který jsem tam sekal, bylo 170 hektarů v kuse. To je neskutečné. Hele, tam jsou políčka prostě 50 hektarů a víc, samozřejmě stane se ti, že tam sečeš 5 hektarů, 20, nějaký zbytky, jo, nebo nějaký záhumenky samozřejmě, ale oproti Česku, tady ty naše 30 hektarové čtverečky, mám na to názor svůj. Myslím si, že to vlastně nemá vůbec žádný vliv na tu přírodu tady. Mělo by to vliv v tu chvíli, kdyby to fungovalo jak v Rakousku, že každý ten pozemek by měl někdo jinačí a byla tam jinačí plodina. Tady v Česku nasejeme 30 hektarů pšenice, mezi to jebneme biopás a nasejeme dalších 30 hektarů pšenice. K čemu to je? Takzvaně, jak se říká, Čech to vždycky nějaký způsobem odlišuje, že? Ano, přesně tak, jo. A k čemu to vlastně ve finále je? Je to jenom kvůli tomu, aby prostě prošli legislativně, že jo? Ale ve finále, když to pak vezmeš, tak máš víc přejezdů, máš víc postřiků, jako ano, přesně. Ale to je samozřejmě na každém, ať si to... Takhle kdyby to bylo, ale za mě by to bylo, ať si ten, kdo tu půdu zná, ať se k tomu přistupuje tak, jak si myslíš, že to je nejlepší. Prostě víš, že jako někdo ti to rozhodne od stolu, ale ty tu půdu znáš co nejlépe, jako ten farmář. Ano. Jenže znáš Čechy, tím pádem by převorali i asfaltku, i koleje, vole, protože no, tu půdu to už znají. tady v minulosti bylo. To už tady v minulosti bylo. Takže to... No a já jsem se chtěl zeptat ještě, mi to úplně vypadlo z hlavy. Ale samozřejmě Adama na YouTube najdete jako Frizy Photos, to samozřejmě děkuju. Videa, takže samozřejmě dostanete na Instagramu, na TikToku, na YouTube. Samozřejmě můžete určitě těšit zase na nějaký řepný livestreamy, to určitě si myslím, že určitě budou, takže jako třeba byl 9hodinový livestream, takže to bylo taky zajímavý. Ježiš, to z toho mě bolí hlava ještě teď z ty čelenky, ty vole. A to mám teďka na hlavě 20 minut. To věřím, no, jako to není to úplně příjemný, to jako věřím, takže... A jak bys teda ve finále zhodnotil svou zkušenost na kombajnu, jakoby jak se ti to ve finále... Líbí se ti to víc oproti překladači? Hele, každý má něco. Kdyby někdo přišel a příští rok řekl, vyber si, jestli chceš kombajn nebo překladák, hodně bych se asi rozhodoval. A asi spíš bych se přikláněl k tomu kombajnu. Přijde mi to taková zajímavější práce. U toho překladáku prostě jezdíš tam zpátky, pozbereš kombajny, jedeš zpátky, furt dokola a vlastně místama je to vlastně i hodnička, že když jako fakt ty jako obilniny jako sypou, tak se prostě nezastavíš. Prostě ani pomalu se nenaobědváš, jo, jedeš prostě non-stop a jedeš prostě bomby. Rozumím. No vlastně tam jako navíc jsi sám, tam nejseš u kombajnu, nebo tam třeba ty jsi byl v tom případě, že jsi byl sám, že ti někdo nestřídal, třeba občas tě někdo střídal třeba přes oběd, párkrát třeba Pavel Merkosu, že jo, ale vlastně ano, ale furt, jezdíš jinak furt. Takže jako kdybych si měl asi vybrat, tak asi bych radši volil kombajn. Kdyby samozřejmě někdo přišel příští rok, hele, na kombajnu místo není, pojď na překladák, půjdu zase na ten překladák, úplně bez problému, jako jo. Hlavně už víš, co s tím, prostě už víš,
víš, jak Ano, mě, hele, samozřejmě i přes žně, neříkám, chybělo mi ten překladák, bavilo mě lítat po tom poli, víš co, s těma novýma traktorama, to letíš 50 po poli a necítíš to, že jo. Prostě letíš tam zpět a když si to dobře zorganizuješ, tak ona ta práce a i odsejpá a i to za tebou hezky vypadá ta práce, jo. Jasně, u toho překládáku si to musíš zorganizovat tak, abys, že jo, tady vysypeš tady, tak abys si to vypočáhl, tak tady má 3/4, tak si tady odsypu hodně a poletu tamhle, že jo, tak to jako... Přesně. Takže jako kdybych měl hodnotit tu zkušenost s kombajnem, hele, za mě super, nemůžu říct půl slova, baví mě to. A kdybych měl hodnotit třeba letošní žně, které teda ještě nejsou u konce, ale pomalinku se k tomu konci tak nějak blížíme, tak já bych řekl, že až na to deštivý počasí teďka před 14 dněma, co nás trošku jako přibrzdili v některých chvílích, tak bych řekl, že žně se asi povedly, bych řekl, protože na většině těch podniků, kde jsme byli, tak si chválili výnosy řepek, chválili si výnosy pšenic, že to dává neskutečné množství. Hele, jarní ječmeny byly podniky, kde nám dávali třeba 11 tun z hektaru, úplně bez problémů. Což je neskutečné množství na jarní ječman. Jo, řepky na Slovensku jim to dávalo 5,5 tuny, úplně bez problémů. Letos jakoby jo, ono to bylo docela některý A když vidím, jaký jsou výnosy na těch obilninách, tak já si myslím, že nás čeká letos i velice zajímavá kampaň jako řepa. Protože byla voda, ano. bylo i teplo, ale zároveň nebylo takový to špatný teplo, který ti tu řepu spálí, protože to teplo bylo prostě jenom pár dní, takový ty pařáky a zbytek dní bylo prostě takový jako klidný. 30, no, jasný. Přesně, takže hele, já si myslím, že jestli se nějak nepojebe počasí zase v září, jak třeba loni, kdy nás tam postihly ty povodně a tady to, tak si myslím, že to bude velice zajímavá kampaň a myslím si, že bude velice slušný výnos hektarů a i cukru, ale to samozřejmě jako předbíhám, no, uvidíme, jak to bude vypadat, až ta kampaň bude probíhat samozřejmě. No a možná bych asi už tady dal poslední nějakou otázku, co by si doporučil lidem, kdo by chtěl třeba na kombajn, mají se toho bát nebo naopak být jako chuť se to naučit. Hele, než bych šel vyloženě na kombajn jako úplně poprvé, tak asi kdybych dostal možnost se dostat třeba na odvoz nebo na ten překladák, tak bych možná radši volil tyhle ty varianty, protože ty stroje nejsou tak složitý. U toho kombajnu, hele, jasně, když tady teďka seču tyhle stojatý pšenice, no, kdyby tady nebylo čidlo v sedačce, tak tady pomalu nemusíš sedět. Ten kombajn, tím, že je to tady s tím cemosem, tak on si nastaví všechno sám. Vlastně ty jenom si hraješ s naháňkama, abys to úplně nevymlacoval ještě před lištou, že jo? A super, ale jakmile jdeš prostě do ležáku, to byl očistec. Ale to jsi dokázal sekat třeba 2 hodiny, 3 a vylejzal z toho kombajnu úplně rozbitý jako na hadry. Všech baterky furt a... Ano, hele, 150krát zbyl venku, vole, vyčistit lištu, protože jsi nabagroval, že jo, hlínu, jo. Kdyby měl někdo možnost radši prvně skočit po překladáku, tak ať určitě skočí prvně po překladáku. A samozřejmě, pokud jsi úplně nějaký tulpas, tak bych se tomu kombajnu vyhnul, no. To nebo jako, když někdo hledá někoho na doprovod, tak třeba i tam, že? A jo, přesně, hele, úplně ideálka, kdyby někdo hledal na doprovod, jít na doprovodáka, hele, není to špatná práce, je to teda o nervy s těma lidma, co potkáváš na silnici, já de facto vlastně celý to Slovensko a Česko vlastně dělám celou dobu doprovodáka, jakože řídím to doprovodný auto, když jedeme s kombajnama. Protože jsem řekl, že jako se s tím kombajnem jako netroufám na silnici, ano, jezdím s ropou, ale ta ropa je úplně něco jiného šířkově, i to nadjíždění, je to úplně něco jiného. Já jsem řekl klukům, že 3krát radši budu sedět v té dodávce a budu dělat doprovodáka, že budu jako takový klidnější, že příští rok se tomu třeba nebráním, ale že nebudu dělat prostě machra a pak něco skurvím, že jo, zbytečně. A pak budeme stát úplně nesmyslně, že jo. No. Jo, takže určitě jít na doprovodáka a prostě sem tam do toho tam v nějakým dobrým porostu skočit za kombajnérem, ať vám to půjčí, ať si to vyzkoušíte a třeba další rok můžete jít vyloženě na kombajn. Postupně po malých krůčkách. Přesně tak. Po hlavě. Přesně tak. Milane, ale my tady celou dobu mluvíme vlastně o mně. A co děláš ty? Tak to vidět, tak hele, už to viděli i na jiných videích. Já tady samozřejmě sbírám řepkovou slámu, to by si někdo si může říct, řepkovou slámu jsem v životě neviděl. To se všude drtí samozřejmě, že jo, málo kdo
Ty jsi taky třeba nikdy nedělali se nikdy Mila, počkej, Mila, nemůžu si rýpnout. Ano. Já jsem svůj honorář za tohle video taky ještě v životě neviděl. Ani neuvidíš! Ani neuvidíš! Dobře, tak teď už jsem se s tím smířil, no, nedá se svítit. No, já ti ještě musím lakovat, dokud mi nepřidáš kartu s videem. Vlastně, já jsem ti vlastně ještě nedal ten záznam. A jo. Správně. Takže... No nic, Milane, tak hele, fakturu pošlem, není problém, pak pošleme záznam, jo? Dobře. Ale ať ta částka nepřesáhne velikost záznamu, jako v gigabajtech, jo? Takže... Počkej, jakože mi dáš 26 korun? Ano. No nic, tak já to asi lidi vezmu, nahraju to k sobě na kanál, třeba to vydělá víc. Jo. Dobře, ale vrátíme se k tomu, takže řepková sláma, jako každý si říká proč, jako tak dobrý. My za prvý nemáme tolik obilný slámy, takže to je hlavní věc, proč my tu řepkovou slámu děláme, to jako bychom nevyšli s tou klasickou slámou, takže i proto děláme řepkovou, ale kvůli tomu, že má, jakoby, jakož je, teď máme třeba suchou, úplně na padr, tak má krásný sací účinek, takže my to dáváme na odchovu mladého dobytka, ne pod mléčný skot vyloženě teda. Ale jelikož je to fakt jako suchý a ty šošůvky mají dobrý sací účinek, tak to krásně nasaje tu vlhkost a ty krávy jsou pak hezky v suchu a je z toho taky dobrý hnůj, takže proto tady sbírám tuhletu řepkovou slámu a vlastně zbytek slámy, co máme úplně všechno pojde do balíku, už nebudeme dělat žádný stohy, jinak samozřejmě z toho důvodu, že prostě v tom stohu máš samozřejmě ztráty, jakož prostě ten vršek vždycky půlmetrová vrstva tím normálně zjevně, tím, že do toho furt neustále prší. Jasný. Takže to je jedna věc a prostě potom, jelikož máme rozdružovač na balíky, takže tím všude už ve finále nasíláme z 99% kravínek, takže i z toho důvodu, samozřejmě s tím lepší manipulace. Děláme hranatý převážně, teď se dělali teda předeškem nějaký kulatý, protože aby to lepší, ať je to v balíku, než ať je to v řádku, ať by to propršelo, takže se dělali kulatý. Takže... Určitě no. Takže obilná máme čistě už jenom v balíkách a jenom řepkou pouze dáváme takhle do stohu, takže u nás jsou, že dá se říct, ne úplně na počátku, o zimáky to už máme samozřejmě hotový, tam už je zase ta nějaká řepka, takže my ještě řepku nemáme sklizenou, ale už ji máme zasetou, takže to jste to vzali celkem rychle, bych řekl. My jedeme opačně, my dřív zasejeme, než sklidíme, takže my ještě před tím kombajnem zasejeme. Jo, aha. Takže takhle. Zítra myslím, že se dodělají řepky, pak se bude pokračovat v nějakých pšenicích, dodělá se nějaký zbytek jarního ječmena. Ozimný ječmen nám dává nějakých 7-8 tun, co jsme měli, což je na Vysočinu dobrý. To je pěkný, bych řekl, no. Musím říct, že ještě máme jedno pole z rikitále a to máme vyloženě na krmení, jelikož si sami děláme šro, takže z rikitále si sami našrotujeme. A čemu třeba ty deště hodně pomohly, tak musím říct, že nám pomohla hodně v kukuřici a v těch bramborách. Tady fakt padlo málo srážek a ty brambory vypadaly, že už moc nepůjdou, ale naštěstí začalo pršet, takže se zmátořily. A i ta kukuřice povylezla dost, dostala fakt krásnou záchranu v podobě hodně vody, takže ta se docela zmátořila. To musím konstatovat, že tu jsme byli na Slovensku, tak tam si myslím, že letos budou mít celkem velký problémy ohledně kukuřice a slunečnice, protože hele, tam, když měla metr, tak jako byla kurva vysoká. Tam je nejhorší problém ten, že jak ona vykvete, tak už moc neporoste, jo. Ono tam už ano, prostě přesně tak. Všechno do té palice jako dobrý. Na zrno třeba dobrý, ale musí ta palice být velká, ono zase když tam jo, ale třeba úplně jak jsme přejeli vlastně mezi Slovenskem, pak jsme jeli do Rostěnic, tak ten nepoměr tam prostě kukuřice 2 metry a víc. A některé ty stonky, ty kukuřice normálně měli nasazený vlastně už dva vlastně jako, kurva, jak jsi to teď říkal, do prdele, teď mi to vypadlo úplně to slovo. Klasy, no jako palice, no. Dvě palice a ono to nasazovalo další, no mé třetí to nasazovalo. No, kolik jako, to mělo vody?
prostě ty kukuřice úplně, tam si myslím, že jako letos budou nádherný kukuřice, my jsme byli vlastně okolo tam Výškova, že jo, tam si myslím, že tam to bude nádherný, jako ty výnosy na tajto. Ono jak i na zrno, tak i co se týče krmní kukuřice pro dobytek, Ano. Myslím si, že po dlouhé době budou kukuřice fakt jako pěkný a ty brambory to samý, ono, teď jsme vlastně se já vyhorával na té Moravě, tak taky tam jako fakt je pravda, že to zavlažou, tam to zavlažou, protože bez toho oni říkají, že tam to nejde, že zavlažou i vojtišku, všechno, že zavlažou, to prostě nejde, ale co se tak zjišťoval, tak prostě brambor letos bude hodně a už i těch raných je hodně, že i ta cena bude hodně dobrá, ta cena bude dobrá. Ale věřím tomu no. Takže tam zase bude boj s cenou, no, ale ono prostě, no. Když je toho málo, tak je to špatný, když je toho hodně, tak je to taky špatný, takže... Hele, já vím, že teda budu střílet aktuálně do vlastních, jo, vůbec když dělám jako v zemědělství a tady v tomhle tom, nebo se potýkám dost často i v té řepě se zemědělcema, ale víš, jak to říká zemědělec. No, tak hold, nevypíšeme dotaci na suchý rok, ale na mokrý rok, no, nedá se svítit. To berte samozřejmě jako lidi jako takový vtípek s nadsázkou, ale to se prostě jako tak říká, no tak nenapíšeme dotaci na suchý rok, ale na mokrý rok, no tak nedá se svítit, musíme to na něco svíst, no. Ano, přesně tak, letos bylo prostě moc mokro. To prostě, my to neovlivníme, no. Ale to je přesně ono, vy nadáváte, když prší, nadáváte, když je sucho. Ano, my přesně potřebujeme vždycky v určitém termínu určitou věc, takže když potřebujeme vodu a ne sluníčko. Přesně tak. No jo, dobře, já bych to ukončil o mě, já tady můžu mluvit v jiných videích, všechno možný, mě hlavně zajímalo, lidi přišli hlavně na to video za tebou, takže já ti, Adame, děkuji, že tě napadl takovýhle nápad, je pravda, že v té tvý hlavě se občas rodí takovýhle zajímavý nápady, takže jsem rád, že se vždycky poblíž a využiju to. Hele, já většinou jako v hlavě toho mám dost, na hlavě je to horší, ale hele, víš jak, nedá se svítit, no. To je pravda, ona se říká, že ty, co hodně myslej, mají málo vlasů, tak jako... No, tak to já kurva musím přemýšlet i podle mě ve spaní, no. Tak to je možný a hlavně vždycky on se musí napudrovat, aby se mu teď dážel ve okně, aby něco viděl na lištu. Ne, to je právě dobrý, já teďka právě vidím, protože ta čelenka mi to krásně kryje, ty moje koutky. Ale jak mu udělá náhledovku, jak jsem ti říkal včera, já editorovi řeknu, ať ti napudruje hlavu. Jo, děkuju, seš hodnej, ty jsi byl lidský charakter. No, tak já jsem takový škodolibej, no, já jako dokážu každého. Ty jsi taková prostě píča, no. No, v téhle minutě už to můžeme říct, ano, jsem taková píča. Takže jo, já ti, Adame, děkuji, že jsi tady se mnou tohle video natočil. Samozřejmě sledujte tady Adama sítě, Frizy Fotos, Facebook, tam má spíš jenom svůj soukromý profil, ale samozřejmě Instagram, YouTube, TikTok, má samozřejmě Discord, Frizy Fotos, to tam najdete v jeho popiskách, takže se připojte, tady v zimě asi rozjede farming, která respektive po kampani. Mě taky sledujte na sociálních sítích, farma.cz, kategorie MOS 54 HD, tam máte hadry všechny, to tam najdete. A my se s Adamem budeme těšit u jiného videa společně a samozřejmě bez něj, takže Adame, ještě jednou moc děkuji a u dalšího videa se mějte a zdar. Není za co, mějte se lidi, čau. Čau.